Neboj Karbon, to musí byť naše toto. No to je už. No tak to asi těžko. Počkajte, máte tu mňa, takže... Kulon, Foxy, Vlk a kde zajíc, je? vole. Ja tým buzerám to ukážem. No ale mě tady ničijou. Len čo nabijem, musíš počkať. Chlapi, ale my potrebujeme pomôcť. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Co dělá to AMX pozadu, to je tutorial? Podívejte, vidíte ten kočík? No. A na Je kem zabiju. milejte. Pomôcť. To je zbytečný, jako, to je zbytečný. Dobre je. Bodaj, chlapi. IMX bije týmito goldami. Poďa tu, je strojku. No, Jedna je Bulldog, strojka je AMX. pri IMXovi. Vyhranej. Fox, teda Patrik, zbehni tadeto, doľava odbud. Nemo, predu. No takúto No, ďalku. daj, Nabijam my to ešte goldy. prehráme. Karbon, doľava. Poď, dáš. Tu prdele, No, to chlapi. musíte doraziť, hoši. T30, nie, cúvaj. Karbon, to môžeš jebať přes to. Poď, kulon, User zabij ho. in your channel timed out. Guláka. Čiže mám Pozor, lagy zás. vychádza, je tvoj. Daj, super. Foxy, vpravo. Dobrý Karbon. Vystrel. Ty si ho dingo, dobre. Chod za ním, nabíja. Patrik, chod za ním. Gulák, čo robíš? Já mám úplně lagy zás. Gulák, čo Já mám robíš? úplně lagy. Gulák vyhodilo ho. Jaže valí koule. Chod za ním, nabíja. Vadilo ti to? Boh, daj aj zvládni. No, Guláka vyhodilo jednoznačne. Ten sa nehýbe. A už je to tu. Poď po ňom. Karbon, musíš ho zabiť. No, Jo! pěkný. To je v prdeli, já to musím restartnout. Ide na teba, Karbon, počkaj si na ňu. No poď, keď ste otočení. Gulák, toto mi nerob, Gulák. Uteká. Je tvoj. Uteká. Počkejte, jo, chvilka Mám toho ale restartnu. Já nic nevidím. Ide zo zadu na teba. Chod za... Tu doľava je. Jo. No, teď ho tam máš. Áno. Ja nemám to obilkové mody. No, daj. Gulák. Chce utíct. Ty koks. Prehráme, lebo... On chce vyjet napřed, no. Si mohl vyjet ty na kemp, ne? Počkej, no, On tam bude dřív. User in On your ti channel nepojede timed přes out. lavku, on pojede přes vodu, Karbon. Já vím. Ale já ho nechytnu, stejno. Ja som ho mal zabiť. Naslepo. Boh. Prečo nehrá? Na tebou je už. No, schovaj to. Teraz ťa už dorazí. Za kameň, čúvaj. Zabij ho. Ty vole. Čo si nemal na mene, Karbon? Ne, to jsem dobíjel ještě, kurník. No, Gulák, a teraz kde je? Není. No tak 7 minút, možno, že bude remíza. Gulák je plný, mi to mohol dať. Aha. Ešte ona je. Kde je? A je to v ryti, lebo Gulák Na je pivě. ako... Jak to, že je vyplay? Co se stalo s ním? Ja Ja neviem. viem. Asi mu to zase spadlo. Nespadlo mu to, on sa vypol. Vypol sa sám?
No. No. Říkal něco o restartu, že musí udělat. No ale tak dlho, že by mu to trvalo. No, A pritom to mohlo byť naše, takže... No, to mohlo. Škoda, že jsem nestrefil do prdele. si sa mal skryť a nečakať na nejaký on zase vyjde. Třeba to stihne, než ho najde. Já si myslel, že nemá už to, že vystřelil všechno ten parcham. Nie, on má 6, on vystrelil 4. 4 netrafil, raz Tři mal, strelil ne? a posledný Nebo mala, ktorý vystrelil a ten tak dále. Kolik má nábojů v zásobníku? 6. 6. Aha, Už Tam ho- je ale dobré. už je to v prdeli. On ví, že to je prostě, že nehraje. Zleva to dostává. Chlapi, on musí nabiť ešte jeden zásobník. Bum. Ono naraz. Kdyby se téčko oživil, ty. Ten mají stejné HPčka, dívej se. Aha. Ty vole, fakt. A jisté kilů. Tak ale vyhrá on, viete prečo? Lebo Gulag je AFK a my není 13. Podľa mňa mu mama vypla počítač. Alebo otec. Tak. Kde to chlapi vidíte, čím střílí? Goldami, ukazuje. všetko goldy. Samé goldy, no. No. Tak. Jsem vám dal KK. Co to byl za klan kombo? No. No aj to sme mali vyhrať do prdeli, iba keby Gulaka nevyhodil. To mělo být naše, no? No mělo být. No toto chlapi nechápem. Gulag mám o dosť menší damage ako ja je hore. Nado mňa. Kvôli čo?